from přátelé. Hello, you friends. To jsme se dlouho neviděli, co? Nás velice mrzí, že kapela MACHETAZO nemohla dorazit. Dostali jsme tu možnost zahrát si po druhý. Pokusili jsme se na poslední chvíli i přes značnou vylitost, nespadost, vykouřenost sestavit nějaký trošku jiný playlistek. Ale teď zahrajeme jednu, kterou jsme ve čtvrtek teda zahráli. So dear friends, we have a special playlist for today with some new songs, with some guests. We hope you like it. What? Next one is from Wednesday too. Far, far away!